Aktivní zálohy jsou předurčeny k tomu, aby pomáhali integrovanému záchrannému systému v případě krizových událostí, jako jsou povodně. Historicky pražský členové aktivní záloh pomáhali i při odklizení následků pražských povodních. Tohle je už druhé cvičení aktivní záloh na téma stavby protipovodňových opatření za tu dobu, co já u aktivní záloh působím. A je to vlastně největší cvičení s integrovaným záchranným systémem, které jsme zatím měli.